Máme tady další vzácné setkání. Paní nám přinesla publikaci Josefa Korejze Blatinského a tady pán je údajně v ní někde publikovaný. Mohl byste se prosím vás zkusit najít a pamatujete si na Korejze trošku? Ani moc ne, ale nejste sám, kdo si ho... Tak já jsem měl To by mě samotného zajímalo. To byly černé obrázky. Takže najdu. Thank you.